Vítej u první epizody podcastu Moudrost minulosti. Jsem Ondřej a dnes tě vezmu na bitevní pole, ale nebude to obyčejná bitva. Bude to místo, kde každé rozhodnutí znamená život nebo smrt, vítězství nebo zkázu. A přesto právě tam se zrodila jedna z největších schopností, kterou můžeš mít i dnes. Schopnost rozhodnout se rychle a správně, i když kolem tebe panuje chaos. Dnes se podíváme na Napoleona Bonaparta. Ne na jeho slavná tažení nebo korunovaci císařem, ale na to, jak uvažoval, když šlo do tuhého. A co si z toho můžeš odnést ty? Ať už jsi podnikatel, manažer, nebo jen někdo, kdo občas musí čelit rozhodnutím pod tlakem. Kdo byl Napoleon? Narodil se na Korsice v roce 1769. Byl outsider. Nebyl Francouz, byl malý, měl přízvuk. A přesto se během pár let stal velitelem armády, císařem a legendou. Ne kvůli svému původu, ale díky tomu, jak přemýšlel a jak dokázal jednat. Jeho nejsilnější zbraň nebyla děla, byla to rozhodnost. A právě tím se dnes budeme inspirovat. Bitva u Marenga, vítězství v chaosu června 1800. Napoleon táhne do Itálie. Bitva u Marenga vypadá zpočátku ztracená. Francouzi jsou překvapeni, tlačeni zpět. Jiný generál by ustoupil, ale Napoleon udělá něco jiného. Rozpozná moment, kdy má změnit strategii. Posílá zálohy, mění sestavu a během odpoledne otáčí vývoj. Z porážky je vítězství. Takhle jednal často. Rozhodně, rychle a bez úplných informací. Lekce 1. Rychlé rozhodnutí je často lepší než dokonalé. Napoleon říkal, bitvu vyhraje ten, kdo se rozhodne dřív, ne ten, kdo má všechna fakta. A to platí i dnes. Kolikrát váháme, máme dost dat? A co když to nebude perfektní? Co když udělám chybu? Jenže právě tím, že váháš, přenecháváš prostor jinému. V biznisu i v životě často nevyhrává ten nejlepší plán, ale ten první krok. Napoleon jednal podle hesla 60% informací stačí. Zbytek doplníš cestou. Lekce 2. V chaosu hledej směr, ne klid. Chaos není výmluva. Je to prostředí, kde se ukazuje síla charakteru. Napoleon byl často obklopen nepořádkem, špatnými podmínkami, zmatkem, ale právě tehdy se neuzavíral. Naopak mluvil klidněji, stál pevněji. Dnes, když se něco pokazí, mnoho lidí začne panikařit, přehazuje odpovědnost, nebo se stáhne. Napoleon by řekl, když ostatní stichnou, ty mluv jasně. Když ostatní váhají, ty vykroč. Lekce 3. Plán je důležitý, ale musíš ho umět zahodit. Napoleon si dělal podrobné plány, ale také říkal, plán je k ničemu, jakmile padne první výstřel. To neznamená, že příprava je zbytečná, ale že musíš být připravený ji nechat být. Podnikatelé, kteří jsou přehnaně zamilovaní do své strategie, často selžou, protože se neumí přizpůsobit. Napoleon se uměl přizpůsobit a díky tomu vyhrával. Lekce 4. Rozhoduj tam, kde jsi, ne tam, kde jsi chtěl být. Napoleon vždy vycházel z reálné situace, ne z ideálu. Nebylo to, kdybych měl ještě 5000 vojáků, bylo to, tady mám 4000. Co s tím udělám? Přesně to je myšlení, které dnes potřebujeme. Přijmout situaci takovou, jaká je a udělat v ní to nejlepší rozhodnutí. Lekce 5. Vize je důležitá, ale i detaily. Napoleon měl velké cíle, ale znal jména svých vojáků. Věděl, kdy kdo jedl naposledy. Uměl spojit vizi s praktickým vedením. Tohle je kombinace, kterou mnoho dnešních lídrů neumí. Buď jsou vizionáři, ale mimo realitu, nebo dříči, ale bez směru. Napoleon byl obojí. Shrnutí epizody Napoleon nebyl jen vojevůdce, byl mistrem rozhodování. Věděl, že život ani podnikání nejsou nikdy dokonalé, ale že vítězí ten, kdo se nezalekne chaosu, ale naučí se v něm číst. Nejde o to mít kontrolu, jde o to najít směr i bez ní. Pokud tě tahle epizoda zaujala, dej jí odběr. Sdílej nebo se podívej na další díl. Příště půjdeme dál do minulosti, nebo naopak blíž do přítomnosti. Třeba s Edisonem, který padl 1000krát než uspěl. Díky, že posloucháš Moudrost minulosti. A pamatuj, chaos není nepřítel. Je to místo, kde rozhodnutí mají sílu.